Vážené kolegyně, vážení kolegové, jestli se nám ten rok asi zkrátil, protože už máme konečnou hrozně na to uchutná. A vy jste si připravili na rozloučenou s živým rokem a pro rodiče. Abyste jim ukázali, co jste se naučili a že umíte hrát divadlo a že umíte tancovat. Tak já vás tady všichni srdečně vítám. A předala bych slovo dramatickému kroužku a oni nám převedou, co umí. Pak bude zumba a pak možná přijde i koncert. Takže máte slovo. Rodiče, kolegové, pojďte s námi do pohádky o tom, jak to dopadne, když se na dopisy nepíší adresy. Dobrý den, pan Kolbaba. Vy dneska vypadáte nějak hrozně utahaný a smutný. Chodím poslem na ura dolů, na plejte, to je, chodím dešti, chodím věců. A vy se jít narazujete. A tak, pane Kolbaba, já mám takový návrh. Posaďte se tamhle u kamen, odpočíte si a ono zase bude líp. Už je hodin, už se jim honem na autobus. A tak pan poštmistr odešel z pošty a vůbec si nevšiml, že tam zamčel pana Kolbaba. Pan Kolbaba si spokojně chrupkal v kaně. A když se přiblížila půlnoc, ozval se pravidelné ťap. A na poště se objevily poštovní skřítkové. Servus, kamarádičkové, já vás tu vítám. Jak se máte, kolego? Jejda, tady máme práce, ten pan poštmistr, ale lajdák. Hned to za něm musíme dát do pořádku. Tady máte kolego razítko a dáme se do toho. Jak je to s penězi? V pořádku? 6. Byla tam chyba, nebo to bylo správně? A ten pan poštmistr, to je lajdák. U mě hotovo. Co vy, pánové, hotovo? Výborně. A co nás čeká, když je hotovo? Karty. To už toho nedodělejte, já se tak těším. Trojku dostal pan poštmistr, musí se polepšit příště. Tak zavřeme knihu a jdeme na karty. Ano. Vyjdete si dopis a zeptejte se složitů. Pan Kolbaba se tu noc nechal schválně zamknout na poště a čekal na skříňku. A když přišla půlnoc, dočkal se, ozval se ťap a skříňkové vypnul. Doma bude někdo. Kamarádi, máme zase práci, no podívejte se na to. Honem to dáme do pořádku, ať se můžeme konečně zahrát. Tak, barvičky mám. Líbí se vám tohle razítko? Jo, No. Víma? No. Dáme na to. Jo. Mám taky.
Vidíte se, kolego, na karty? Tak, první. Máte hotovo, kolekáčku? Jo. Já mám taky hotovo. Výborně. Už jsem tak natěšený, že mi ty karty sami skáčou v ruce. Tak zavřít účetní knihu a jdeme na to. Jedu. Vyhrávám. Dávám se další, já mám nějaký špatný list. Já! Pane kolego, vy máte štěstí. Vždycky probudit pana Kolobavu. Tak pojďte za námi. Určitě jste si přišel zahrát, vidíte? Tak tu máte ty dopisy, všechno už to s nimi umíte. A jedem. Vyhrávám. Kolega vyhrává. Tady kolega vyhrává, já mám smůlu. Pane Kolobáva. Tak, teď jste vyhrál, protože tohle je tak velký dopis, že je to přímo srdcové eslo. Mám přečíst? Pane Kolobáva, ten dopis musíte doručit. Ale to tam chybí. Chybí tam adresa. Ale tam chybí papír. Pane Kolobáva, my vám prozradíme druhé tajemství. No, i když si dáme takhle ten dopis na čelo, Tam nebiju, nic tam napsal. a už to něco napsané bude, že? Kolega vám to přečte. Moje milá Mařenko, tak ti teda píšu, tam je chyba, že mi dali místo za šoféra. Tak jestli mě ještě chceš, tak já si tě vezmu za ženu, můj milý Frantík. Jo, musíme to doručit. Musíme to doručit, pane Kolobáva, i když je tam 8 pravopisných chyb. Ten dopis musíte dát slečně Mařence, kdybyste prošel celý kraj křížem krážem, že kolego? Tak šťastnou cestu, pane Kolobáva. A my, pánové, vystupujeme do hája. Dobré ráno, pane Kolobáva. Tak jak to dopadlo s tím dopisem? No tak to ten dopis musíte doručit. I bez adresy, pane Kolobáva, to se nedá nic dělat. Tak šťastnou cestu. Pan Kolobáva chodil křížem krážem po světě a viděl tam spoustu krásných věcí. Šel kolem tábora. Šíliška v táboru nese pytel zázvoru, věřím poslíká, že jí pytel rozsvíká. Můžete se i vy přidat a zpívat. Pan Kolobáva šel taky kolem Frýdku, kde je taková krásná cestička.
ke Kutné Hoře. Já jsem z Kutné hory, Koperníkův syn. Já jsem z Kutné hory, Koperníkův syn. Já mám v krásce 3 domy, až je koupím budoucí. Já jsem z Kutné hory, Koperníkův syn. A nakonec se vydal taky do Stověžaté Prahy. Na tom pražském mostě rozmarinka roste, žádný tam nesadí a ona neporoste. Žádný tam nesadí a ona neporoste. Když už chodil po svým škoubala celý rok, měl nohy tak unavené a utmácené, že si sedl na pařist pod strom a chvíli si odpočine. A jak tak sedí, vidí, jak se z dálky blíží krásné autíčko. Stát! Ty si k nám sednout. Pojďte si k nám sednout. Já si je zakoušet, že? Já jedeme na kouče. Protože jsi tak smutný. Já jsem tak smutný, protože mé auto tak pomalu jede a živí ho pouze smutný šofér. Když to nebude volat, tak je vrátí. Tak někdo za strojem čeká. Ahoj, Mazenko. Bylo úžasné, že si za to ještě jednou zatleskat.